V neděli 30. listopadu pořádala základní škola v Bučovicích na školní ulici 710 tradiční vánoční jarmark. Jednotlivé třídy napekly vánoční cukrovy a vyrobily vánoční ozdoby, které pak nabízely přítomným návštěvníkům. Dramatický kroužek školy společně s hudebním opět jako každý rok připravil pro diváky komponované vánoční pásmo složené z vánočního příběhu a koled.